Zastupitelé dětí a mládeže v Novém Jičíně svou činností zasahují do života celého Nového Jičína. Vznik této skupiny mladých lidí se datuje již k roku 1998. Za bezmála 10 let své činnosti se jim podařilo již několik věcí změnit. Ve školách začala kampaň o recyklaci, která má informovat o ekologii. Novojičínský bazén změnil vstupné pro děti a mladí zastupitelé zorganizovali mnoho akcí pro děti a mládež a spolu účastnilo se na akcích Střediska volného času Fokus Nový Jičín. Nedávno jste se členy zastupitelstva mohli potkat při osvětě AIDS v Novém Jičíně. Zastupitelstvo dětí a mládeže v Novém Jičíně pravidelně organizuje několik charitativních akcích. Během toho roku pochopitelně monitorujeme a sledujeme, co se v České republice i ve světě děje. No a tak i letos jsme se 3. prosince zapojili do akce Stužka 2007. Vybrali jsme celkem 4380 korun, které jsme odeslali na konto boje proti AIDS. Na www.fokusny.cz jsou také nové internetové stránky zastupitelstva, které budou v lednu 2008 zcela v provozu. Na těchto stránkách naleznete veškeré informace o akcích, schůzkách i členech zastupitelstva. K novinkám webu bude patřit také internetový rozcestník zastupitelstev a parlamentů mládeže v České republice. A čemu se budou mladí zastupitelé věnovat v letošním školním roce? Kromě koordinace všech základních škol a některých středních škol v Novém Jičíně se také chystáme zabývat volnočasovými aktivitami, jako jsou například akce Krávoviny 2008, Burza hraček a program Make a Connection. Na mladé zastupitele čeká ještě mnoho výzev. Třeba osloví i vás. Pro TV Press Václav Kula a David Rajnoch.